Tak, jdeme na to. Tak. Tak to jsem rozhodně nebyl já. Ale to ne, kámo. To je Ice Poseidon. Ty jsi chtěl ten bladob? Dobré, uklidni se. Mám pocit, že mě asi vidí, co? Vábromina. Ten byl speciálně pro Hajseta. Já jsem věděl, že to řekne, ty vole. Tak ten byl pěkně nechutnej. Proč má gomerch.sk? Kámoško, on je takovej zahraniční content creator, že se jeho merch prodává na Slovensku. Jako já bych se nedivil, kdyby většinu jeho fanbase, jeho fanouškovský základny pocházela ze Slovenska. Jako možná chytrý rozhodnutí. A ty jako umělá inteligence si taky holíš Ancek. Aha, kdybych měl tělo, tak bych možná o holení Ancku přemýšlel. Ale jako umělá inteligence naštěstí nemusím řešit chlupy ani holení. Jak to tak ale sleduju, holení Ancku může být docela náročná záležitost, co? Vypněte, Fetimu, už to AI. Já přikám Melikara tím, že umřu třikrát na výtah. Ty vole. Včera jsme přidali do bilance čtvrtý padnutý výtah. Tenhle ten škaredej motherfucker tě špehuje skrz tvojí kameru. Klikni sem, aby si zjistil jak, typické. Kamaráde, já ti řeknu, co je na tomhle největší horor na tomhletom klipu. Nebude to ani ten jumpscare, ani ta hororová hra. Největší horor, který tady vidím, je, že Aleš má top dono 2800 korun. To je pro mě největší horor. Čo? Co mám dělat? Ona je při... Utíkej! Jsou herci. Ne, Melichare, pojď sem! Nezajímáš mě. No, ale budu brzo. Ujo. Melichare! Mě to bavilo, ale hrozně ten crash. Smula! No! To není možné. To tak... Nervy jsem měl jako kot, nemohl jsem mluvit, měl jsem hrozný knedlík v krku druhý den z toho řvaní. Od té doby už neřvu. Jo, jak jste si mohli všimnout, od té doby už jsem uklidněný a neřvu, protože ty... Ne, to nedal, to nedal. Myslím, že tak se nepočítá. Jestli tam bude ta desítká karta. Ty kokot, aha, to byla ještě k tomu ta Ghost Shadow karta. Ty kokot, desetka, já to tak... Mě už ta hra vůbec nebaví, mě už ty openingy vůbec nebaví, ale uděláme challenge. Že to nevypnu, že budu otevírat balíčky, dokud mi nespadne desetká karta. Jsem odhodlanej do toho jít. Prosím v každé řek, když hraj s nima nejhorší. Já nejsem gamer. Já se nestydím za to, že nejsem moc dobrý gamer. Jo, takový hry jako Dead Signal mě baví, ale ty vole, jako nestydím se úplně za to, že jsem skončil v Crash Bandicoot závodech poslední. Jako, pro mě to není ostuda, jo. Wanna see you work your body, skibidi, skibidi, skibidi. Já to nebude to fungovat prostě, nebude to kurva fungovat, dám to za 200 bitů. Dám to za 200 bitů lomeno bitů, takhle to nebude fungovat. Markiasíku, děkuju za 15 měsíců, ale ne obyčejných 15 měsíců, ale tier 3 15 měsíců, kamaráde. To je prostě jako 15 měsíců chodit s 2 z 10 holkou versus 10 z 10 holkou. Je tam velmi signifikantní rozdíl v tom. Děkuju strašně moc za tier 3. Tohle je nejhorší evoluce tohoto streamu hned po emotech. Já souhlasím. Bube! Royal Lama. Co to je? Co to je? Co to je? Co to je? By se úplně zatočila hlava. Stahám, že je máma nejvíc... Takhle v pátek zareaguju na ten kostým, až ho uvidím Irel. Ustoupí v hovoru, nikdy se neomluví, nikdy neuzná vlastní chybu. Co bych se omlouvala, za co bych se omlouvala, já se nemám za co omlouvat. No, já když něco řeknu, tak se na tím stojím, co bych se omlouvala. No. Správně. Chcete něco víc? No. Chcete něco víc? Já se nemám za co omlouvat. Správně, to je ženská ze staré školy, vole. Čeho myslíte si, že Fetyho máma má nějaký red flagy, že má doslova dvě A4 red flagů jako holky v dnešní době? Vůbec, kurva. Správná old school ženská, vole, která zná svý zásady. Nemáš za co nikdy? Ne, nemám. Oh yes. Tak ne, mago. No, ty seš mago. Než tři lásku.
Mámo. Kámo, čekal jsem na Davida, na kámoše, před jeho barákem, než mi přijde dolů otevřít. Měl jsem kolo, jsem se ho chtěl hodit nahoru a 5 metrů ode mě se zastavil týpek, sundal si gati a začal sát na chodník. No, asi tam nebyl, kámo. Ježičo. To je pan B. Dobro. A myslíte, že to má nějakou souvislost s tím, že viděl právě Viktora? A vzpomněl si na jeho prvotní tvorbu? Oh. Já jedem kobrou. To je tohleto. A pozdravujte, haj se to. Už zase mám. Peters, 6 gifted subů Twitch. Dneska nějak drž grešluje, dámy a pánové. Dneska jsem neviděl o Twitche nic jinýho než jeden giftnutej sub. Twitchi, kde je zase mých 50? Kde je mých 50 Twitchičků, vole? Šetříš na mě, vole? Děkuju moc, Petersi, za 6 gifted. To jsou jasný, 2 beninky už to opravili. Počká, myslíš si, Maršu, že to byl fakt bug? Ne, počká, protože já se ptám někoho, kdo doslova nafejkoval tweet ohledně toho. Já nevím, jestli to byl bug. Marťásík 10 gifted a Twitch dohodil 2. Ty vole, vidíte, on hází tak Twitch už fakt jenom to minimum. K 5 háže 1, k 10 2. Buď to je smůlička jenom, anebo... Tam přeprogramovali ten algoritmus, každopádně. To nemění nic na tom, že Marťásík hodil 10 obdarovaných a to je kurva pořádnej nářez. Nebyl to bug, jen to mají nějak divně napsaný. No jasný, takže je pořád, ale jako 50 bylo fakt divných. Ne, to bylo zasloužený. Deadly, děkuju za 40 měsíců, Peterzy, děkuju za těch 6 a Marťásíku. I díky tobě tady budeme mít dneska fakt šťavnatej, velkolepej, caseovej opening, ty vole. Děkuju strašně moc, Marťásíku, za těch 10, pane blázínek. Děkuju. Let's go. A co nám brzo vrátí? Spíš smůla u tebe, já jsem si vybral ten čtvrtek už. To je hezký konec. To je moc hezký. To už je 10 beden, ukáž, to už je... A 12 beden. Tak počkejte, já si dám teď 5 gifty a... Twitch dohodil 2. Jdeme si hodit ještě 5. Twitch hodil po jednom. Okay. Ještě jednou hodím jsem o tom. Twitch hodí... Zase 50. Kurva jenom jeden. Jako, mohl jsem na tom vydělat, jo? Dávalo to smysl si házet těch 5 gifty subů, když víte, že můžou dohodit až 50, takže to byla prostě investice. Na to seru. Jo, prostě když někdo investuje do nějaký, když někdo založí firmu a zkrachuje, tak nikdo nešejmuje toho cápka a řeknete mu, ty vole, dobře, že jsi to zkusil, máš kohones, máš velký koule, dobře, že jsi to zkusil, pane podnikateli, určitě jsi z toho nesl nějaký zkušenosti, které jsou přenositelné do dalšího biznisu, do dalších životních zkušeností a tak dále. Ale proč já bych měl dostat hejt za to, že jsem zkoušel, zdali nevydělám na tom, když si giftnu suby. Jo, proč? Neděkuji za tohle. Druhá, proč nedohodil zase 50? Pro gamblí v sabech, to je hrozný. Co ty, to je hrozný. Děkuji ještě jednou Marťásíku, Petersi, děkuji vám. To svá addicted gambler, za to můžete mít. No ukaž mi, jak to tam, jaký máš seta přímo. Tady, dívej. Máš takhle... Ten Twitter tam byl celkem sus, no, to bylo jako... Nevadí. To jsi myslel jako, že to rozjebal, nebo co? To jo. Tak. Pojďme, trička, no. Pojďme. On furt zálehy, no ne. To by se nestalo, kdyby měl Herman Millerku. Co to znamená, když se pochčuju i já, a to jsem muž, mě p***rem dítě neprojelo. Teda jako Dobré, ale ví už Fetyho máma, jestli když je holka kyotná, jestli to dítě může vykadit. Minule se nějak vyhýbala. Před 7 lety se nějak vyhýbala odpovědi. V České republice jste připraveni přiletět do Prahy. Co to to bylo Rain Containerek, ne? Containerek. Rain Container. Rain Quarantainek? Ray Quarantain je based, jak jsem se ptal jedný tý holky. Jaká je vaše oblíbená barva? Ona, žlutá a zelená. Já jsem doufal, že řeknete černá. On je Ray, je jak šílený. On od té doby, co ho lidé porovnávají s Kylianem Mbappem, no, tak on je jak utržený ze řetězu, ti říkám. To je úplně novej Ray. Už to není televizní moderátor, slušnej, reprezentující Ray, už je to unhinged Ray. Já jo děkuju taky za tier 3 34 měsíců, pane Magurku. Děkuju, tu už je dneska druhá tier 3, ty vole. Čeho té doby, co veluju, tak ty saby jenom lítají. To není náhoda.
Vypadá to, že tady stále se mnou zůstali nějací vojáci, kteří si rádi nabijou. A potom se cítí dobře a pošlou nějaký sabeček. Děkuju moc, Jajo, vážím si toho. Měl u Pavla totiž permu. Kolik myslíš, že zítra Slovan porazí City? Počkat, Slovan hraje proti Manchester City? Celý jeho stream bavěj o tom, jakým šel den, co jedli v práci, co měli k večeři. A z prdele zabanujou Twitch a Pavel prostě přišel o 50 sabu GG. A taky mu to nevadí, že jo, Pavel není na peněze. Pavel je v pohodě. Kamaráde, abych vyhodil celý moderátorský tým, to si nemůžeš nechat líbit takový věci. Děkuju Cody Arbro za 7 měsíců mezi námi, děkuju moc. Kámo, Pavel dostal free suby a řekl, co to je za levičáckou dotační m***ku? Zabanujte ten spamující Twitch, já chci rád lol. Peťa, zkus 5 gifty sabu a Twitch dohodil zase jedno. Če, tato akce je over. Už to není vůbec gamba, už hážou dneska jenom jednoho. Peťa, zkusí, ale to nemění nic na tom, že Peťa, zkus je pro mě v mých očích velký frajer, protože tady hodil dalších 5 jednotek, dalších 5 submisivů. Děkuju strašně moc. Děkuju, kamaráde. A i ten jeden od Twitchu je částečný money back. No jakoby Twitch na týhletý celý akci vydělal. Protože u Herdina se házeli gifty suby a tím, že tam byl ten Twitch zabanovaný, tak oni nedohazovali a tím pádem vydělali na tomhletom eventu jen díky Pavlovýmu kanálu. Protože u Pavla se zvýšil nehorázně počet giftnutých subů a nemuseli nic dohazovat. Takže a výdělečný september. Já hodil 5 a Twitch zase jednoho, vole. Dobré, dneska jsem toho neměl ani zapínat, dámy a pánové. Twitch už se trapouší, Twitch už nás nemá rád. Děkuju strašně moc, Jajo, za 5 obdarovaných. Čer, já jdu zkusit taky hodit 5. Třeba nemáte zlatý ruce. Možná asi nemáte ty golden check hande. Nemáte ty gamblerský ručičky. Tohle jsou gamblerský ručičky a ukážu vám, jak fungují, jo? Teď dám 5 gifted subů a podívej se, jak tam doprcnou aspoň 3. Dávám 5. A už zase, jenom jeden dohodil, to není možné, kurva. Takže kokota jsem tady ze sebe dělal zbytečně. Tak to je úlet. Nebylo by to poprvé, ale. A nebude to ani naposledy. To je Cyberpunk Bomber. Yes, sir. Fixed Lula. Asi už jenom jeden sáp až do prvního desátý. Mám teď každý 5 darovaných, přidáme jedno navíc. Ne, oni tam mají napsaný jedno navíc. A jedno navíc, anebo... Ty já nevím, vole, včera to ještě bylo chat, třeba si to jenom náhodička. Takhle jsem nadržena, když myslím na Angraela, chápeš? Angrael? Co? Když myslím na Angrešt? Já to tak mám. Já to tak třeba mám s rybízem, když na něj myslím, tak jsem nadržený. Ale ona to má s Angreštem, tak to jo. Kdo to je? Co to je? Ne, asi. Takhle já jsem nadrženej, když mi píple na mobilu zpráva, že přišly peníze. To jsem tak vlhkej, že přemýšlím, jestli si dám jeden rohlík nebo 5. To je to, co mě vzrušuje. No, jinak takhle... A co říkáš za celý den setích takhle pro chlapa? Ukáš? No tak to je strašný. Ty píčo, tenhle ten outfit jsem viděl na Instagramu na Bezdenovi. Přímo. To už je na čarodějnice, vole, přímo, a může se tam nechat spálit, vole. No jo, tak to je katastrofa. To přece nemůže nikdo takhle venku nosit. Bez denu, ano. Moc rád za to dává 100 tisíce. Ty pičo, ne, už ne, já tě prosím. Jsem jenom já? Ale jako chlapák to je, ne, že ne? Čau, ty vole, ale jako chlapák to je, do prdele. Jak se máte? Nařáchlej trapez, jak blázen. Zlobři nejsou jako durty, čet. Zlobři nejsou jako durty. Chápeš? Co je víc gay, nechat se 15 minut m***at do prdele od chlapa, ale jenom jednou, nebo mít ten nejvíc romantický vztah s klukem 6 měsíců? Říkat co? Jenom jednou, nebo mít ten nejvíc romantický... Co je víc gay, nechat se 15 minut m***at do prdele od chlapa, ale jenom jednou, nebo mít ten nejvíc romantický vztah s klukem... Dobré, čet, proč řešíme, co je více gay, když nikdy neřešíme, co je více hetero? Z měsíců. To mi přijde jako divný. On nad tím reálně uvažuje. Ne, to druhý. To první je bucket list. Kámoško, obojí je prostě gay, proč by si řešil, co je více gay? Jakmile uděláš jednu gay věc, tak už si prostě gay, chápeš to? A jedno, jestli jsi level 100 gay nebo level 10 gay. Už prostě taky neřešíš, jestli jsi level 10 hetero nebo level 100 hetero.
píčovina. Někdy, že nemáš čisté trenky, tak si dočasně dáš ponožku na kot. Give it up. Víš, jak to je tady s těma klíkama na ty tradeofery, vole, to je hned. Víš, jak si říká, stačí kapka, seš taťka, a tady v našem digitálním světě to je, jednou klikneš a komp vypneš, víš, jak to je. Kapenci nesnáší Detaina. Jo, ale tak toto máš náročnější kvůli impuktučnu, kurčdurtnu. On ho nesnáší, on ho nesnáší, on tam háže jenom tyhle ty klipy od Detaina. On tady minule kapenci se obhajoval, že Detain byl jeho první streamer, no tak proč ho nesnášíš? Peš, jinak by takže... si tam házel lepší Detainovy klipy. Dneska hitnul Detain přes 2000 subů, za což mu velmi gratuluju, přeju mu to, ale kapenci hází tam nějaký lepší jeho klipy do prdele. Je to náročnější jak v angličtině v tom, ale písal jsem to rychlejšie. Slova, které byly bad interpuštných znamenka, tak jsem písal rychle, extrémně, to jsem viděl. Bracho, ale kdyby na mě ta 60-letá bába, co jsem po ní chtěl cigaretu, řekla, honey... Tak už jí lížu prdel. To je úlet, ale. Mě, co ta Amerika s kým Fetim udělala? On se vrátil z té Ameriky jako nový člověk. Ty pičo, tak to ne. Tak to ne. A já si říkal, proč ne? Gangnam Style, ty vole. Kámoško, to vypadá jak Will Smith, který se připravuje na soutěž bodybuildingu. Tak tady rozjíždět takový bomby. I hate streamers who stream my video game. I worked on an update for 1 year straight and there no one buys it and everyone just stares at some retard beyond the monitor. Edit. I'm watching streamer girls right now, thanking him for being weak and stupid. Sales of my game increased by 800... Počkej, to je nějaký fakeový tweet zase odmáší, že ano? On si našel nějakou svoji libůzku, že teď fakeuje tweety. Já jsem včera plus dneska hodil Adamovi dohromady 10 gifted subů a popřál mi, abych měl dneska úspěšný run. Takže ty vole, určitě ani jednou nespadne výtah. 92% because his chat cannot watch it and they prefer to finish it by themselves. Proč se na to díváš, když ti ostatní streameři nezajímají? Zajímají. Já si tím buskím ego, abych si dokázal, že nejsem tak špatný streamer, chápeš to? Čas od času se musíš porovnat s ostatními. Já si vždycky říkám, ty vole, já jsem hrozný streamer, nevtipnej, ty vole, to nemá nic, ty moje streamy. No a pak se podívám na Kapenziho klipy a říkám si, to ani tak, nejsem tak špatný. Musí na záchod. Dobrý, tak jsem tady sám. Prosím vás, no, my tu hrajeme takovou hru a my tam budeme dávat tři karty, jo, a já tady mám tuhle modrou kartu. To s vámi milí to těch lidí, co pracují v gastru, ty vole, obzvláště v dnešní době TikToku, Instagramu a sociálních sítí, kde vznikají tyhle ty challenge. Do piče, ta holka už je 14 hodin na nohou, dostává bídný dýška, protože je v České republice, lidé jsou proti ní, pořád něco chtějí a pak přijde ještě večer že si chce zahrát hru, kterou viděl na TikToku s kreditkami, ty musí být nadšený. Tak hodná, nebyste ho nevybrala. Ano, no nic. No. Tak donate go. Jo. Díky. A few moments later. Okay. Dobře, a my teď potřebujeme od vás pomoct. Doslova, doslali te blížko, hovno, tak to je jiná. Jednou, je to na vás. Mně si líbí to zlato. Dobře. No jasně, že si vezme tu zlatou. Jako z psychologického hlediska bylo absolutně jasný, že si vezme tu zlatou. Nejvíce bije do očí, takže je větší šance, že si zvolíš. Bylo jasný. Viděl jsi teď tu kauzu hodně P. Diddyho, který pravděpodobně stojí za smrtí Tupaka? Jako, ty vole, jako mám to nasledovaný, ale s tím Tupakem to není úplně potvrzený. Jo, lidi si myslí, že protože Eminem to naznačoval v jeho songu, že to je pravda, ale asi nejspíše vyhodil do povětří to auto od Kid Cudiho, no. Vodě, vybral jste. Vybral jste nejbohatšího, takže... Let's go. Kámo, zlatá karta. Easy, kamo, jsme to vyhráli, život. To je jasný, Kamu, nice. Instagram stories Agraus. Co to je? Nedělej! Neskoro, ale... Strike Drive 5K Club, gratulace. Nedělej, počkej, drž ty ruby. Hudbu jsem chtěl říct. No jistě, Sterák využil úplně novou finální satanu. Joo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 
ten link přečíst správně, protože to je tier 3, to by bylo fakt trapas, kdybych to přečetl blbě, takže čeká k. Já jsem se nemohl zastavit u tří káček, dobré? Če...
Cechak, děkuju za tier 3 sabečka. To je absolutně šílený. Děkuju strašně moc za tier 3, šéfe. Moc si to vážím. Děkuju, děkuju. To přihodím nějaký bedinky. Za ty tier 3, které tam dneska padají. To už je třetí. Přidám nějaký bedničky. Něco tam dámy ze svýho, dámy a pánové, aby jsem neřekl. A už to lítá. Nový rekord 5000 subů. Pane starý, já vám velice gratuluju. Ale ještě vám pár zbývá na mě. Na, ty vole, no jistě. Když se popohnat. Toši, já se tady doma rozbrečím. Co to bylo? Oh my god. Kdo by sledoval Dvorsona? Bože. Změnil jsem názor na Steraka. Jak může sledovat Dvorsona? Oh my god. A ještě jdem uděláme swingers. Děkuju strašně moc, Čekaku. Moc si to vážím, děkuji ti. Mě se jde Dvorsovi jenom kvůli tomu, že na TikToku mě neustále označují... já vám ukážu, na jakých TikTocích jsem označovaný, jo. Musím být ale opatrný, protože často tam jsou teď normálně pochvy. Normálně vagíny tam jsou, jo. Ale když se podíváte, tak... tady třeba. To je první. Medicha Roravec, okay. Pamatuju si tě vtipnějšího. Podívejte tak, perfektní. Si, podíváme se, na jakým dalším TikToku mě označili. How many fruit teď mě označili tady. Tady. Pak jsem byl označený tady, na tomhletom. To není všechno samozřejmě, to je teprve začátek. Tady nic. Pak jsem byl označený z nějakého důvodu tady. Martin! No? Jo? U Markina. Někdo si mě spletl s Markinem, i když tam je jasně řečeno jeho jméno a neřve Medichar. Pak jsem označený na tady tomhletom TikToku. A to je všechno za poslední týden, nebo dva týdny, jo? Pak jsem označený tady na tomhletom TikToku. Myslím, že máš ban. Jo, moderátoři, najděte toho cápka, který udělal tenhle ten TikTok a dejte mu ban. A, ale bez komentáře. Pak jsem označený na tomhletom TikToku. OK, to je perfektní. A dál jsem nejel. Mám prostě takovou uchylku. Štěpán Kozub. No a pořád něco. Pořád něco, zkrátka dobře. Mě to nebaví. 20 plus. Dem, uděláme to v nějaký tělocvič, že? Bude horor? Tady strašil. Ty vole, reálně, kdybyste tohle poslali Vojtovi, tenhle klip, tak se lekne a zase spadne ze židle, ty vole, udělejte to. Jak víš jméno gay pornoherce? To ani já tak... Okej, okay, ne, to zní blbě. Tak ne, jako ani já, ale prostě ne, ani ne. Já znám opata. Ne, já, ale prostě... Jak jsem četl na jízku, že někteří streameři ty Twitch suby nevidí v revenue. Díval jsi se, jestli se počítají? Nechtěl bych. Ano, viděl jsem, že se počítají. Viděl jsem. Já jsem si to musel ověřit předtím, než jsem jel s Barčou na ten wellness. Takže neboj se, ověřoval jsem si to, abych věděl, co jsem si mohl a nemohl dovolit během toho wellnessu. Jo, on to... Ty pič, já jsem to chtěl taky zkusit, tu Zoom Stroming Challenge. Dobre, kámo, já jsem to zvedl tu rybu a mu chytil aj normální invazi. Ale ta kamaráde, někteří už jako zvracejí jenom z toho, že to cítí, to docela držák. Ale já si myslím, že on to zvládá v pohodě, protože po těch soulranech jeho pokoj musí smrdět úplně stejně jako ta ryba. Takže myslím si, že je na to navyknutý. No tak se čurák. Ty vole, na Twitchi nemůžeš zvracet přece, ne? Sweet Maple Syrup, děkuju za 4 měsíce mezi námi, nemůžeš na Twitchi zvracet, či? Jo. Tohle je balíček. Ty vole, já to seru! Já otevřu jen tak modrej! Jen tak modrej!
Jo, samozřejmě Kapenzí tam nehodil celý kontext, tenhle ten klip je funny, protože já jsem otevíral červený peky a tady ležel jeden osamocený modrej základní pek, který jsem si řekl, dobré, tak ho otevřu a spadlo tam tohle. Takže Kapenzí to opět dojebal tím, že tam nehodil celý kontext toho klipu, vole, a teď vypadám jak uřvaný trapák. A spadne karta za 2500. Tohle je doslova freeze, když se řeší drama, ty vole, o tomhle s tom, o Dokovi nebo o Opatovi. Jak je možný, že si Moon zaškustá po tom, co hraje RP a já mám akorát hate watchery a tu a dvoutýdenní pán. Můžeš, nesmíš se sebe poškozovat. Ne, kamo, KFC. Burger King je kamo on top. KFC mě bude p***nou, vole. Nesnáším KFC, úplně to nemám rád, vole. Jo, samozřejmě, že platí. Tak to neforsuju. Samozřejmě. Ty p***o, kamo. A ty jsi to chtěl, já ne? Ajaj. On políbil mistra Beasta, ale líbilo se jim to. Ty vole, představ si, že jdeš do lesa na procházku a vidíš tohle. To já bych, můj nejoblíbenější song potom, po týhletý návštěvě, by byl Pokáč Les. Zaspíváš nám teď prosím Gargido v Eminem verzi? Já vám to pustím. Stan, Cotton, I, Joe. A mezi tím si skočím pro pivo. I've been to Cotton Joe, I've been married long time ago. Where did you go? Where did you come from? Cotton Eye Joe.